Jo? Je to Yakuza. Pravdu. Takže pár mrtvol se tam svezlo? Tak to ne, jdu přes out. Je to hnus, ale je tu zase zima. Tak nezapomeň přezout svý auto na pořádný zimáky. My používáme Goodyeary a jsme maximálně spokojení. Zkus třeba nový Ultra Grip Performance 3 a až bude sněžit, přej si něco. Padá drift. Čau, sleduješ další Lukáš Káro a se mnou je tady Kuba, já tě zdravím, ahoj. Ahoj, čus. Přivez si nám ukázat japonský Rolls Royce, bych to tak řekl. Dá se to tak nazvat. Co to je za auto? Je to Toyota Century. Jediný vyrábený 12-válec, co Japonsko dělalo. A je to takový luxusnější sedan. Když jsem na ty auta koukal, tak tohle je druhá generace. Tohle je druhá generace, přesně tak. Vyráběná z roku 97 až do roku 2017, mám pocit. Mm-hmm. Tohle to je jediná druhá generace s 12-válcem, první generace se dělali s 8-válcem. Tohle z jakého roku přesně? Tohle to je rok 2003. Což je docela vtipný, to auto se vyrábělo dlouho. Jo. Ten design je takový jako 90-kovej vlastně. Přesně tak. I do 80-tek bylo těch zrcátek, už je to takový jako... Od roku toho 67, kdy se první generace začala vyrábět, tak ten design je dost podobný, se dá říct. Jenom to lehce upravovali. Když jedeš do Japonska, tak samozřejmě potkáš tam tady ty auta, ale normální Japonec v tomhle prostě nejezdí. Ne, nejezdí. To je přímo jako pro... Císaře, vládu japonskou, anebo nějaký korporace velký japonský. Dejme tomu, že prezident Sony s tím jezdí, to je jakoby jeho auto. A kromě toho, tak je to taky vlastně auto japonský mafie? Ano, taky. Převážně Yakuza jezdí s těma 12-válcema. My jsme se jí bavili, že prostě obyčejný Japonec potom, než by na to třeba, jako nemá na to, ale ani potom nekouká, protože to prostě není hoden. Ne, není k tomu hoden, no. Mohl by si to koupit, ale prostě ta kultura toho Japonska, to úplně jakoby, jak to říct, Prostě běžný Japonec to nekoupí. Nekoupí si to. Jak jste tady k tomu autu přišli? Se dá koupit na aukcích? Dá se koupit v Japonsku na aukcích, ale to už bylo v Evropě dotažený přímo, takže proto to jsme jeli do Holandska a myslím si, že ještě předtím to bylo ve Švédsku. To má takový jako hodně zachovalý kus, jaký to má vůbec nájezd. Tohle to myslím, že má teďka nějakých 150 tisíc na to. Dokázal by si mi říct, jak se to auto třeba chová na silnici, jaký to je v tom jezdit? Tak bavlnce, jak v obyváku. Nic necítíš, nic nemlátí, je to úplně tichý. Ten 12-válec vůbec není slyšet jako. A je tu naprosto luxusní interiér. Ten se dá taky samozřejmě nějak nakonfigurovat. To auto existuje i bez masážní sedačky a tak dále? Jo, dá se to nakonfigurovat. Dá se dokonce dát i kůže. To není z kůží, to je víc prestižní pro Japonsko, protože kůže vrže, takže nechceš tam mít nic hlasitýho, co by tě vyrušoval v tom autě, když se tam třeba seš v mikině a šoupeš tam, tak to prostě nesmíš slyšet. Díky tomu masivnímu konfigurátoru se samozřejmě ta cena hodně lišila, takže za kolik se to dalo koupit? Od těch 4 milionů až do 10 milionů v přepočtu na naše. Což je opravdu docela slušná částka. Máte v Japonsku nějakou konkurenci? Různý ještě auta od Toty, což je třeba Crown, Majesta a tedy. Což jsou taky jakoby luxusnější limuzíny, ale toto je samo o sobě jenom jakoby s tím 12-válcem, toto je jakoby největší prestiž, co může být. Uděláme si takový šmejděničko, když tak teda tady ještě začnu tímhletím, protože tohle vypadá jako držák na vlaječku. Jakoby to tak vypadá, ale možná to, se tam dá dát. Samozřejmě se tam dokáže možná nějak dát, ale je to, jak jsou Japonci malí a má to velký převis, jakoby toho předku, tak má takový jakoby bodík, kde mu končí ten předek toho auta, aby viděl, když třeba někam parkuje a to, tak aby viděl prostě ten přesah toho auta. Což je za mě teda pořád zvláštní, protože když si říkám, tak vidím nějakou antenku, no ale
asi se podle toho prostě orientují. Ono i ta lampa je tak nastavená, že i když je to večer, tak ono to vlastně odráží to světlo, že to vidíš i večer. Jo, OK. Nejvíc mě zaujaly ty krajkový potahy. Ano. To je od vás, nebo je to jejich? To je jejich, to je ručně vlastně dělaný krajky, to je tak jakoby prestiž v Japonsku toho luxusu. Rovnou bych přišel sem, protože to je asi nejzajímavější. Můžeš to otevřít, prostě já to nechci moc šahat. Jo, a hlavně já samozřejmě potřebuji, aby mi někdo otvíral dveře, že jo? Je mi to jasný. Co mě překvapilo, má to soft close. Má to soft close vzadu a vlastně v kufru, ten mám teď ještě otevřený. Jo, už nemám. OK, je to easy. Ten interiér prostě plný všech možných jako současných funkcí. Současných, ale už taky minulých, no. VHS už asi nikdo nepoužívá z nás. Jasný, jo, to mě překvapilo. Jako přihrávač na VHS je úplně super a samozřejmě ten display celý v japonštině. Samozřejmě. Blbě se v tom vyzná trošku, ne? Jo, no. Jsou tam obrázky? Jsou tam obrázky, podle obrázku jedeš. Nenaučíš se obrázky a pak dokážeš v tom nějak komunikovat. Mají naprosto skvěle vychytaný, jakým způsobem si tady můžeš natáhnout nohy vlastně, ano. Takže jenom můžeš mi to ukázat. Ano, položíš opěrku spolujezdce a můžeš si natáhnout nohy. Vyklopíš si sedačku a celou tu sedačku vlastně dáš do polohy takový, že máš vlastně rovinu. Přesně tak. Jo. Můžu i já jakoby řidič, tak tam mám vedle řidicí páky ovládání na sedačku spolujezdce a můžu tě to nastavit. Můžeš to prostě všechno ovládat tam odsaď. Jsme se i bavili, že tady řidič vlastně jako je takový element, který vůbec nemá být vidět, že jo, přesně držet volant dole a tak dále. Přesně tak. A nejsou tam ani žádné kontrolky teda, jo? Ne, je tam jeden malinký vykřičník, červený, ale ten nesmí nikdo vidět, jenom řidič, když je problém, takže... A tak dobře, takový příklad, co to auto udělá, když ti dojde kapalina do střikovačů? Zahlásí to v japonštině. Žádná kontrolka to nepíská nic, prostě japonsky ti to dá, řekne, že došla kapalina, tak ji musíš dolejt. A dešifrovali jste to, nebo umíš japonsky, nebo? Moc japonsky já zrovna neumím, ale tak nějak mi to dojde, když už mi nestříkají ostříkovače, že to tam mám dolejt, takže... Okay, takže vyzkoušíš všechny funkce, no jo, tak to bylo asi ono. No, udělám klasickou, že jo, kontrolu před startem a... Jasný. Aby to nic nezahlásilo a jede se, no. Co se týká těch materiálů, tak o té krajice už jsme se bavili. Jasný. Tady samozřejmě nějaký jako leštěný kov, prostě ty materiály jsou tady jako naprosto úplně to famózní. To, pravý dřevo, že jo? To je pravý dřevo, pravý hliník, všechno to tam, že není žádná imitace. Mm. Je to vlastně ručně vyrábění auto z 85%, takže... A můžu ještě tady takhle jenom... Jo, no to, tak samozřejmě... Takhle ti to předává, podle to mě. Ano, takhle ti to předává a se na boty. Samozřejmě, když tam jako si chceš natáhnout nohy, tak tam asi nepojíš botek, že jo? No tak jasný. Si to musíš prostě sundat. Víte, po kom tady to auto je? Jakuza. Má historii? Jo? Je to Jakuza. Pravdu. Takže pár mrtvol se tam svezlo? To ne, to jedou v těch druhých autech, co jsou přední a zadní. Ale byste to počovat na svatbu, podle mě. To je hrozně svatební. Jo. To nevím, když se uděláš tu historii o té Jakuze, tak nevím úplně, jestli je to svatební auto, ale může to krvavá nevěsta třeba. No, tak to samozřejmě. Hele, je to taková divná otázka, ale jako to má spotřebu? Spotřebu? No, když jsem s tím jel z toho Holandska, tak po dálnici jsme jeli kolem 13 litrů. A po městě to už to asi nepočítám. To je tak jako o 13 vejš, možná i 20. Jsme se tady hodně bavili o tom my. To znamená, tohle není tvoje auto. Tohle není moje auto, já dělám čistě řidiče. Já jsem ten slabý článek v tomhle autě. Jo, tak zdravíme pana majitele a děkujeme, že nám vůbec umožnil se tady v tom autě projet. Je to super. Naprostá nádhera. Nestěžuju si na své práci, když jsem takový jako malý článek v tomhle autě, ale no a je to říkaj, příjemný. Tak ty tu děláš jako řidiče, jak často s tím vyjíždíte? Teďka, jak už bude podzim, tak se to samozřejmě dá do garáže, ale příští rok, až bude jaro, tak si to uděláme asi déle a budeme s tím jezdit jako denně. Fakt jo? Ještě uvidíme, ale... A nebo koupíme ještě jednu. To je ale, taky varianta samozřejmě. A tohle tu si necháme jako to, ale tak s autem asi má jezdit, jo? Přesunuli jsme se dovnitř, protože prostě ten největší zážitek je stejně tady vevnitř a přesně zkusit tak. Si to prostě na vlastní zadek. Ta sedačka je neuvěřitelně měkká. Je. Ale je nějak odpružená nebo co? Je taky odpružená, no. Fakt je, že to tady prostě lítá. No, prostě se na tom houpeš a nějakou ránu neucítíš. Já bych to vzal ze zadu, tady mám skvělou lampičku, která byla teda příplatková, jo. Přesně tak, to máš na čtení. Jaký ovládám vůbec? Jsem to tady otevřeš loketku, tak to si tam zvedneš. Mm-hmm. A tady máš tady takovýhle tlačítko on off.
Jasně, máme nemám vypnutý zapalování, takže je to úplně neto. Koukám, že tady máte i jako dobový sluchátka teda, jo? Jo, originál. Okay. Century. Akorát už jsou teda trošku rozpadlý. Už trošku něco zažili, už něco zažili, no. A ty máš vedle sebe takový jako nahrávadlo zajímavý. Přesně tak, mám tady magnetofon ještě na nahrávání. Kdyby náhodou císaře něco napadlo, jako, tak si to může... Můžeš si to nahrát, no. Přesně všechno, co potřebuješ, tak... Super je, že prostě takový dlouho Walkmana já jsem měl, takže jako... To já měl taky na základce, na to musel být. Pak si to přetočilo prostě na tušce, jo, jasně, a jedeš. Znova. Vtipný je teda, že jakýkoliv tlačítko má na sobě japonský znaky, takže ty víš, jako, co je k čemu. No tak vždycky to vyzkouším, ale tady máš přepínání jakoby, programu na rádiu. Mm-hmm. Jako, tady bude hlasitost, tady bude hlasitost nebo ovládání. Teď jsem tady zahlíd to tlačítko, na který jsem zapomněl. Tady je čudlík. Jo, tady je čudlík, to máš na karaoke. Si pak zapojíš tamhle dolů mikrofon a můžeš tady zpívat. Neuvěřitelná úchylárna. Prostě, jak je něco japonského, musí tam být karaoke. Tady je opravdu takhle mikrofon. Jo, je tam mikrofon na zapnutí a vypnutí. No. Ty vole. Který jde ten císař, rozumíš? Tam to je řidiča. Teď neposlouchejte, já tady zpívat. No, se tady začne zpívat, tady vedle sekretářka se začne zpívat s ním. Neuvěřitelný. Tady to se teda dá odklopit taky a jo. Tady si můžu nastavit všelijak sedačku. Jo? Tady si přesně můžu nastavit všelijak sedačku. Já tady takhle cvaknu. Jasně, jo, natáhneš si nohy. Stav nohy. Řidič si musí užívat mých nohou, ano. Přesně tak, pak tý nohou. Takhle si teda sjedu pěkně. A mám tady first class. Máš tady first class. Nastavím ti tu. Mají vlastně nastavenou už. Vyklopím ti to, aby ses to tak. A... Jako to je naprostý luxus. Já jsem koukal, že tady ještě tohleto, takže tady si jíš tak zrcátko. No, přesně tak. OK. Tady ještě stlumovací světýlko. Jo. Jsem taky koukal, že si můžu polohovat. Přesně. Tam máš ještě jedno, ještě vepředu. Máš dvě. Skvělý. A tady háček teda na, háček, na oblek. Přesně tak. Jo. Přesně. No tak ten by mě tady ale fakt vadil. Jako. To bych dal k tobě. Můžeš dál ke mně a ještě se zatáhnu za sunku. No. Přesně. Před náma je teda ještě tady ta taková středová konzole, bych to jako nazval. Na ní je teda znáček tady ten. Jo. Co to je? Japonský Fénix a to je vlastně jakoby znak císařské rodiny. Pravý zlato teda. Pravý zlato, přesně tak. Ještě z ní se vyrábí ten znáček. Tady mám potom teda ten displej a mě právě zaujal ten ovladač, asi ti taky nechám jasně, ho vyndat. Váčkneš, vytáhneš. Tady teda zase opět totálně japonský ovladač. Prostě panády, že? Tady už se nevyznáš. Ne, nevyznám vůbec, nevím. My se vlastně nebavili o podvozku, počítám, že je vzduchovej asi, že? Jo, je vzduchovej, no, přesně a tak. A on se nějak přizpůsobuje? Jo, když budu chtít zrychlovat, tak se ty zadky třeba stvrdnou, aby to tak nehoupalo, na dálnici se taky trošku klesne. Abych prostě nebyl rušen, jo? Jasně tak. To je a na to, že jako člověk si řekne, víš, jako 12 válec, tady není nic? Není. Vůbec jako úplně nejtěžší. I ty elektrouta už jsou možná hlučnější než ten 12 válec. Vlastně je to takový jako trochu elektro. Jak je to s převodovkou? Tady v tomhle tom je 4-stupňový automat. Ale pak se dělali i taky 6-stupňový automaty, ale to je třeba od toho roku 2006. Protože ten pocit z toho je takovej, jako když jedeš, já nevím, s variátorem, jako, že to prostě jo, neřadí vůbec. Ne, vůbec. Má dlouhý kvality, no. No, to vůbec cítit. Pokud znáte ty moderní masáže, kdy vám projíždí vlastně různý ty body takhle v zádech, tak tady to je spíš vibrátor. Přesně tak, sedíš na vibrátoru. Ne? A když to teda podržím, tak se mi mění frekvence. Přesně. Jo. Ty si asi nezapneš masáž a tak dále. Ne, já tady mám, jediné, co tady mám, tak je vyhřívání a tím to tak jako končí, no. A řekni, kdy můžu. Kdykoliv. Tak jo. Jsi tady jen tak zhoupnul. Klidně můžeme dát i to killcho, jestli se tam dostaneš. Super, mám ho tam. Takže z nuly na pade v absolutním pohodlí za 3.10 a z nuly na 100 za 8.37. Ale zároveň bych chtěl říct, že tady se vůbec nic neozvalo. Ne. Jenom trošku jako si tam slyšel, chce ten 12 válec jako zabral, ale jo. To tak jako jediný. No ten prvotní hupíček možná, ale pak se to tak nějak jako přizpůsobilo, jo, aby jo, mě jo, to jo. Moc nerušilo. Že
bychom se ještě pobavili o tom 12 válci, tak jak to má vůbec výkonově? Tohle to má 208 kW, 286 koní nebo 280 cca. Ale to je takový psaný pravidlo v Japonsku, taková gentlemanská dohoda, že všechny auta budou mít na papíře 280, ale některý to i nemají, některý mají víc samozřejmě. Mm-hmm. To znamená, že oni si prostě tam dohodli, že nebudou mít ty auta jako víc koní, jo? Nebo... Jo. Je to prostě taky jako gentlemanský pravidlo, ale pak když jsou třeba auta na brzdách, tak i starý Skyline super, co měl 280, tak když s tím mě dojel na brzdu, tak měli kolem 300 koní, přes 300. No. Jasně. A tady u toho, jak to ten motor vyrábí ručně, tak... No a to je ono, tady výroba tady toho auta si myslím, že podléhá hodně pravidlům vlastně jako japonským, kolik lidí to vůbec dělá, nebo? Myslím, že tak 6-8 lidí to vyrábí, každý je zodpovědný za něco, jeden dělá motor. Jsou tam prostě podepsaný? No, jsou tam podepsaný. Když náhodou by tady něco vrzelo, tak zavoláš prostě člověku, který dělá interiér. Pak nevím, jestli se probodne katanou, nebo jestli ho uklidí a bude nějaký nástupce nový Takumi. Zaujaly mě zrcátka, když to vezmu takhle ze zevnějšku. Byly i na sloupku? Byly i na sloupku, záleželo podle, kdo si to navolil, ale pak samozřejmě od novějšího roku, myslím si 2.5, 2.6, už jako spíš to dávali na ty sloupky. Jak se kouká do těch zrcátek, mi řekni? Hele, ty zrcátka takhle na provoz, jak jsou víc vepředu, tak to eliminuje tak trošku ten mrtvý úhel. Mm. Když třeba chceš jako někoho předjíždět nebo někdo tě předjíždí, tak ho vidíš už jakoby na boku. Když s tím chci třeba couvat do garáže nebo to, tak vůbec nemá jakoby přehled, kde mi končí auto. Mm. Takže je to na parkování do řady a takovýhle je to docela takový nezvyk. A zároveň i ten pohled, že jo? To by musí vlastně směřovat úplně jinam. Mm-hmm. Často se do zrcátek kouká tak jako nevědomky vlastně. Přesně tak. Občas se taky přestihnu, že koukáš na sloupky? Koukám na sloupky, no. Mm. Klasika. A samozřejmě, jak sedíš v japonském autě, tak máš ještě ovladače na stěrač a na blinkery, na světla, taky máš provozený. Takže když jezdím v normálním autě, tak občas, než se jako překonfiguruju, tak někdy si dám stěrač a někdy, někdy blinker. Jasně. Čeká tě taky rada na závěr, co se týká řízení. Tak co by si lidem doporučil, aby dělali, nedělali za volantem? Zrovna při takovémhle autě, který je v České republice asi druhý, tak všichni na tebe koukají a nikdo nedává pozor za provozu, takže to je asi moje jediná rada na závěr. Ať lidi spíš předvídají a koukají okolo sebe a nekoukají na auto, který nikdy neviděli, protože pak jsem už viděl, jsem s tím měl z toho Holandska, že málem nedobrzdil týpek do kolony, protože koukal na mě. Hmm. Hele, je to strašně častá věc, když má u nás někdo opravdu raritní auto. Jo, je to tak. No. Tak prostě všichni koukají natolik, ale že tě ohrožujou vlastně. Jo, přesně tak.